Tento pořad vám přináší Johan Obecný, Každý pondělí střihu a pátek na Markýze. Přátelé, já vás vítám u dalšího videa, toto video bude pojednávat o Razadorovi a všechno o něm. Pojďme si tady něco základního k Razadorovi. Razador se chodí o 130. levelu a doporučuji ho chodit, nebo z začátku prostě nebudete ho dávat solo, takže je dobré ho chodit jak s varem, tak s šamankou. Já mám konkrétně tady, mám konkrétně šamanku jako vůdce, jakož má vedení na P a tím pádem si můžu uh, svého vara boostovat ať už ZBčka, tak hodnotu útoku. Když uh, jste vůdce skupiny, tak musíte klikat na tuto bránu. Vždycky, když na ní kliknete, tak tady máte vzbuď něco tam je napsané. Co? Pokaždé vám to otevře, tady jsou takhle mosty a mají všude takhle brány, jo. Po každé, když kliknete na tu bránu, tak vám to otevře a s tím, že jste vůdce skupiny, tak vám to ukáže přímo, jakou bránu máte jít. Já když jsem tady na Varovi, tak mě nejde klikat, jelikož nejí vůdce skupiny a neukáže mi rovněž, jakou brána, jaká brána se mi otevřela a jakou mám zrovna jít. Tak já si rychle naklikám, já doufám, že všechno mám, já nevím, uh, hodím si tady toto, kde mám kostí? kde mám kosti, Kostí, kosti, kostí, kostí tady. Tak a to je první brána. Ty brány se otevírají náhodně. Pokud je tady jeden sloup, tak to znamená, že ten sloup musíte otevřít. Funguje to něco jako severka, dá se říct, nebo v Nemerovi běží dost podobně funguje. Spíš bych to přirovnal ke klíčům, kdy vy tady musíte dropnout klíč, ale tady je, tady je jinak ten klíč. Tady, je, tady se to jmenuje zlaté ozbrojené kolo nebo něco takového. A v momentě, kdy to, kdy to padne, ono zase zase spra stejně jako u těch klíčů padá správný a špatný. Takže může se vám stát, že vám to padne na poprvé, ale může se vám taky stát, že to padne na, pa na po desáté. Já si jich teď pár zabiju a pak se ozvu. Něco málo jsem zabil a mám u sebe čtyři ozbrné kola. Tady ty zlaté ozbrné kola musíte pře převést na ten sloup a jakmile budete mít ten správný, tak se vám zruší kuně. Ty vole, jo, jdám, jo, jdám, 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 Milan, jo, Milan, Milan. Co to meleš, ty vole? Kurec, tak to jsem nečekal, že, že mi takhle polataj. Tak, je třeba si hodit. Bufa a jde se zpátky do akce. fucking Uvidím, zkusím tam hodit ještě ty dvě ozbrné kolečka a uvidíme, jestli to bude to pravé nebo ne. Ne. Tak všechny čtyři ozbrné kolečka byly špatná, tak uvidíme, až na další. Podařilo se mi dropnout další kolečko, uvidíme, jestli to padne. Ano, tohle to bylo to správný. Super, super. První bránu máme hotovou, jdeme na další. Já si tedy opět zajdu s vůdcem skupiny, si opět zajdu k bráně, otevřu si, vzbuď, ano, a tam mi opět ukáže most, který se otevřel, a já si hodím každopádně opět buff. Buffy! Oh je! Yeah! A jakožto hrdý válečník se vydám do dalšího patra. Tady máme toto vrchní patro, tady budu muset všechny zneškodnit, pokud dobře vím. Ono, jsou dvě patra, kde musíte je čistě zneškodnit jenom všechny monstra. Pak je jedno patro s metinem, to ozubené kolečkou jsme byli. Pak je další patro, kdy, je, kdy tam je takový polobos a předposlední nebo poslední patro, tuším, že tam je, že tam je sloupí něco jak severky u Nemera. Všechno si to projdeme, všechno si to ukážeme, to se mi to nějak laguje, jak to, jak to. A já se ozvu, až vyčistím toto patro. Tady už je dobré, pokud jste ve fázi, kdy už máte hotovou i buvku, tak uh, si to tady nahnat a to buvkou taky si dopomoc jelikož vám to ušetří taky nějakou tu minutku a tím pádem se dostanete rychleji k hlavnímu bosovi. Já to dělám vždycky tak, tady jak, jsou ty, jak jsem říkal, tak tady jsou ty dvě místnosti, kde musíte zabít čistě ty bobky, tak já to dělám tak, že čistě s mainem, s mým varem tady vždycky naběhnu a vezmu si tady ty vousače, jelikož ti, ne, ti berou největší demič. No a tou buvkou, tou buvkou zbytek mobek, které se mi nepodařilo nahnat, tak tou buvkou je se střelím. Tak tady už jsou skoro, a ještě doporučuji, je dobré mít tady už kombo hotové, jelikož vám stačí jedna knížka na přečtení, a kombo máte vlastně na jenom na dvou bodech a já to tady dočistím a vrhnu se, ozvu se, ozvu se, pak se vzvu, jo, na nic se nevrhnu, ale pak se ozvu, <skrý> Další patrou se mi podařilo vyčistit, my se opět vrhneme zpátky k bráně, já si ji rozkliknu, tak ano, vzbuď a opět se mi ukázala brána, neboli most, který musím vyčistit. Všechny patra, které se nám otevřely, tak to jsou zatím takové lehké patra, není to nic těžkého. Třeba tady toto patro, tady je miniboss, a ten boss, tohle je nejlepší patro. Kdy tady akorát té brány, tady si můžete povšimnout, tak tady je ten Ignitor a to je ten boss, tak tady stačí akorát nahnat plášť a tady za branou se vydat hned doprava a on se tady lehce bůhne a toho máte zabitého opravdu za minutu a celé to patro má to hotovo. Zatím všechny patra, co jsme šli, tak jako nebylo to nic těžkého, akorát tady jediné nejtěžší patro je s těma sloupama, které budeme, které budeme mít teďka, na kterém jsme ještě nebyli a tam se spavnuje víc těch jako by těch červených a tam je to kolikrát problém, protože ví, jelikož třeba já jsem takový jakože průměrný hráč, ne, nechci se považovat jako za nějakého King Konga, a já třeba ustojím dejme tomu takových uh, deset, deset těch jakoby těch těch plameňáků nebo těch vousáčů jak jim říkat. A jak říkám, to je nejtěžší patro a jinak jakože všechny ty patra dají se, dají se zvládnout. Kýto, tohle je další patro a tohle je to patro pokud se nemýlím, tak tady budu muset opět všechno vyzabíjet. A tady bude metin. Není tady metin, tak tady musím opět všechno vyzabět. Ono mě se podat ne nepodařilo, jakož toho nemera jahodu, jahodu asi tak po Oh, Razadora, Rezador, kurde, co to říkám, co to říkám. Uh, mně se pořád ne nepodařilo najít správné spoty, protože já si myslím, že lidi, co už to byli víckrát, tak ví určitě v každém patře, ví, jaký spot si mají najít a kde se nejlépe bukují. protože ví, jakožto. Pokud jste aurak jako já, tak vy musíte bugovat ty plamenáky, Jelikož oni mají hodně hapek a trvají celkem nějakou tu dobu, než je sestřelíte. Ale pokud jste mental, tak mental může stát na jednom místě uprostřed místnosti, takže s mentalem je to výhoda, ale zase ztrácíte, ztrácíte damage, že jo. Já si to vyčistím a opět se ozvu, až bude místnost vyčištěna. Ještě rychle dodám, opět a zase je dobré si tady doběhnout s bufkou, pokud ji máte nějak ho, nějakým způsobem hotovou ať vám takhle pomůže a zbytek mopek, ty vole, mi se podařilo zgebnout, sakra. Vole, někdy, někdy vám dají prostě čardáž, no, s tím, se, s tím se musíte počítat a jdu to tady dočistit. Takže jak říkám, ozvu se, jak to tady bude Tohle by měl být poslední mobka v tomto patře a my se přesuneme na další. Přátelé, na konci videa, na konci videa určitě vám ukážu svoji výbavu a zkusím to nějak popsat, pokud se mi to podaří. A ono, jelikož vy toho Razadora budete moc chodit od 130. levelu, tak než se dostanete na ten samotný 130. level, tak už nazbíráte nějakou tu knowledge ohledně té výbavy, co budete potřebovat. Tady uh, jenom tak uh, nějak rychle budete tady potřebovat spoustu ZBček. Já třeba na když mám úplně všechno nasazené a je úplně full nabombený, tak. Uh, můj var má 38 tisíc ZB a potřebujete zvěř. Samozřejmě klasika, budete potřebovat taktéž, budete potřebovat absorbaci, a budete potřebovat bez Větko. Jak říkám na konci videa, se budu snažit schrnout celou tu výbavu. Tak my se nacházíme v dalším patře a tady v tom patře budu muset zničit metin. Ano, tady vidíte, že se nachází metin. Takže pokud vletíte do tohoto z toho patra, tak si nenahánějte pláštěm, akorát zničte ten metin. Jelikož pokud se na vás vrhnou tady ty velké bestie, ty plameňáci nebo boutáči, nebo jak se jmenou, tak oni vás odkupnou a ten metin budete se tady zbytečně prát a tady v tom patře stačí akorát zničit jeden tento metin. Podařilo se mi zničit, tohle je fakt rychle patro. A jdeme na další. Opět a zase s vůcem smečky si budu muset kliknout na bránu, otevřít a tím pádem se mi otevře další místnost. Tak tady je tam místnost a tam pokud se pletu, tak budou pilíře. Uvidíme, uvidíme. Tak opět se střídáme buf. A jdeme na to. Ano, ano, tady už jsou ty pilíře a jak říkám, tohle je to nejtěžší patro. Já si tady nahodím i kosti na ZBčka, ať mám co nejvyšší ZBčka a já na mám bohy, takže ještě si musím doklikat bohy. A jak si můžete povšimnout, tak mám 38 000 hapeček. Tady toto, jak říkám, je to fakt to nejtěžší patro, takže tady je třeba být obostřetný a pokud jich tady budete mít hodně, tak se nedá nic dělat a budete ty plameňáky budete muset uh, zničit třeba popar. Nebude, nebudete si je moc natáhat všechny. Já uvidím, jak, já uvidím, jak se mi to tady povede. Zatím, zatím je nemám natáhle. Pokud bůvku nemáte ve svém radiusu, tak ty Bonusy na vedení vám nic nepřidávají. Ale každopádně teďka jich tady není moc, takže já si můžu dovolit to sekat bez toho, aniž bych měl tu, to vedení. Tak já tady zneškodím pár těch a tady na ty sloupy padají něco jako, jako ty severky. Tak tady padají takové kameny, s, pom s pomocí kterých otevíráte ty sloupy. A funguje to tak samo jako severky u, ne u Nemerovy věže. Tady už si můžete povšimnout, že se mi podařilo nadrobovat pár kaminků. Já vždycky, když tady vletím, tak se snažím aspoň takových. Ze 5, ze 6 se snažím nadropovat a pak pak zkouším otevírat jednotlivé sloupy. Takže musíte zkoušet, dokud vám nepadne ten, ten správný. Pokud dáte ten kámen na sloup a ten sloup nezmizí, tak to znamená, že to není správný sloup a jde to opět a zase v tom, ve správném pořadí. Stejně jak severky, jo? Boys. Holding in my breath just to see if I can find you in my dreams Oh I'm getting tired of losing faith And everything I see the beauty in the stars above Ozývám se, přátelé, jak si můžete povšimnout, už jsem mi podařilo nadropovat něco málo těch kaminků a teďka doporučuji si dát kameru na daleko, ať na to pěkně vidíte. Já si to tady oddalím a trochu musíte tady sprintovat, ono to je fakt těžké patro a když už máte pár těch kaminků, tak jak si můžete povšimnout, tak tady je sedm sloupů. Já si to otevřu a po jedno, jednotlivě ty sloupy pojedu, jelikož jak říkám, musíte to jet ve správném pořadí. Tak už jsme odevzali dva, pořád to mám ty, ty špatné, pořád to mám špatné a je třeba si, si pamatovat, které už jste odklikli, jo? Tak pořád nic, pořád nic, ty varo, já mám smůlu, já mám smůlu, tak tohle z byl první a je třeba si pamatovat fakt v jakém pořadí to odklikáváte. Tak mě se podařilo už odkliknout, Mně se podařilo odkliknout dva sloupy a už nemám ani jeden kaminek a poslední kaminek jsem dal k tomuto sloupu, říkám, přátelé, tohle z toho je třeba si pamatovat a já, jelikož už nemám buff, tak jsem zemřel. Přátelé, my jsme zdraví, opět plné síle a vrháme se opět do boje. Nevzdáváme to, nevzdáváme to. Just ne, máme problém. Opět něco málo zastřeleno a mám další tři kamínky, tak já to zkusím. Snad se mi něco podaří, opět nějaký ten sloupek z... odstranit. A ani jeden. Takže musíme si pamatovat, že tento je ten pravý. Opět si jdu na místnost a vrhnu se na to ozuse, jak budu mít zase nějaké ty kamínky. Někdy to jde rychle, někdy se tady fakt trápíte, záleží, záleží. Nejhorší, jak říkám, nejhorší, pokud nevíte jako já, pokud nevíte prostě, kde se bugují nejlépe ti, vousáči, tak tady budete dostávat celkem čardáž. Pokud si vám jich tady spavne víc než 10, tak to prostě neulítáte, i kdybyste měli jako já, nevím, úplně topky, topky věci, tak si myslím, že pokud jich, tady, pokud tady víc než 10 těch vousáčů, těch takových velkých plameňáků, tak ty prostě neusekáte a ti vás neškodní raz, dva. Ano, tady máme další čtyři kamínky, ty už by nám mohly stačit, když máme poslední dva sloupy. Tak tohle to bylo ten nepravej, nechci to hodit na zem. Tohle z toho pravej a poslední sloup. Ano, padl mi poslední kaminek a já si ten poslední kaminek si odevzdám na sloup a měli bychom tímto, bychom měli toto patro uzavřené. Já si tady ještě vezmu nějaké jangose, padla nám tady nějaká perla a můžu si dát zpátky nastavení, můžu si to dát zpátky na blízko. Opět a zás, jak říkám, s vůdcem skupiny musíte jít tady k této hlavní bráně, která se nachází uprostřed, opět na ní kliknete, a tohle to, my už jsme všechny patra proběhli, tohle to je poslední úkol. Takže já si kliknu na poslední úkol ano, jsem připraven. Teďka vás to momentálně portne do hlavní místnosti, a.k.a. K. k samotnému Razadorovi. A tady, tady to funguje speciálně, nebo ne, že speciálně, ale prostě je tady určitá taktika, jak si to dobře naběhnout. A tady, vy přátelé, jak se nacházíte u Razadora, tak to nebudete nahánět celou tu místnost. Vy akorát musíte, jelikož tady jsou agresivní mobky, tak musíte jít co, nej, co nejblíže k tomu Razadorovi, a jakmile se vám natauntí, tak jdete pryč. A teďka párkrát do něho seknete, tím pádem on už, on už je na vás. Tady půjdete k bráně, kde, jste, kde vás to potlo a půjdete do rohu a začnete máchat mečem. Takhle doporučuji ze za začátku ty mobky, nějak, nějak tady ty velké plameňáky si vysekat. Tak tohle z toho už by mohlo být ono, teď už jich tady je kolik, dva, tři. Takže já půjdu co nejblíž k tomu Razadorovi, ať ho takhle hituju. I se samotnou buvkou ho takhle začnu pinkat. Můžete si povšimnout, že beru kolem 55 tisíc. A s šamankou beru, pokud se nepletu, tak s šamankou beru 24 000. Jak říkám, pokud už máte poskladanou tu šamanku, tak je třeba chodit s tou šamankou, protože i ta šamanka vám fakt pomůže a ten razador už má fakt jako dělo, dělo ZBček. Jak si můžete povšimnout, tak už se blížíme k samotnému konci a tím pádem jsme rozsekali samotného razadora. Přátelé, jak si můžete povšimnout, podařilo se mi pokořit tuto místnost a i razadora, tady si můžete povšimnout, co se zde nachází. Tady padají kameny, kameny plus 6, padají tady začarka od 250 až do 1000 začarek, možná i víc. I třeba, jak si můžete povšimnout, tady kamen magie je to nic, kamen curu, ten vezmu, spěch vezmu, návrat, schylku. Já si můžu podívat, tady máme nějak loot, padlo mi tady, teď mi tady padlo raketa, teď mi tady padlo 750, 840 začarek, 850 začarek přesně, plus minus, tohle je hodně pěkný run, tohle je hodně pěkný run. Jak říkám, může se vám stát, třeba mně se stalo jeden run, kdy mi padlo třeba jenom 300 začarek. Padá tady až do 1000 a tuším, že jednou mi někdo říkal, že dokonce mu padlo 1100 začarek. Takže za mě je to povedený run a jak říkám, nově je tady na serveru velikonoční event a padají tady velikonoční se vajíčka. A jak si můžete povšimnout, tak za toho Razadora mi padlo 17 velikonočních vajíček a padla Padl, mimo jiné i velikonoční košík, ze kterého padá o plus minus od 15 do 25 vajíček. Když tak se podívejte na moje video, mám video o velikonocích a o velikonočním eventu. Doporučuji, doporučuji jej zhlédnout. Mimo jiné i u toho Zadora padají tady knihy mistra, které já to vyhazuju, ale třeba někdo dělá ty mise, nevím. Padají tady mimo jiné, tady pokud se den pletu, tak tady padají prapory rytíře a symboly válečníka. Tyhle ty mi zatím, pokud vím, co jsem se doslechl, tak k ničemu nejsou, ale uh, radši si je nechávám, protože si myslím, že budou k nějakému budoucí, budoucímu kování, jelikož se za chvilku do konce měsíce by se mělo snad navýšit level a tím pádem přijdou nové věci, nové itemy, nové mapy a tím pádem by tyto itemy mohly být užitečné. Ten razador, jak říkám, je to fakt jako vyšší divčí, tohle už je ten boss momentálně, co se nachází na serveru, už potřebujete fakt jakože dobrou výzbroj. Tohle to by bylo něco málo k mé výbavě. Jak říkám, je potřeba mít to bez větku, je potřeba mít absorbace a je potřeba mít fakt v každém kusu, je potřeba mít prostě ZBčka naklikané v bonusech. Plus, ono já už mám fakt jako tohle z toho, tohle to diamantové brnění jsem na, na, něj fakt hrdý právem, protože tohle to brnění jsem si jak nabonusoval, tak jsem si do, naházel kameny. A jak si můžete povšimnout, tak Vitalita plus 7 přidává 2500 ZB, což je jako fakt raketa a fakt vám to zvýší a tím pádem vám to hodně pomůže u těch tlens, těch hranů. Mimo jiné, jak se dostat k samotnému Razadorovi. Jak si můžete povšimnout, nacházím se v Onivce a tady na konci je strážce k Razadorovi, který vás sportne k samotnému Razadorovi v dalším videu, nevím jestli se mi to podaří v dalším videu, ale určitě do budoucna mám plánu natočit i jakoby, jakož to takovej druhej díl, jakož jeden díl na bufa, jak na bufa, už jsem točil, tak v dalším díle bych se chtěl zaměřit na to, jak si poskládat bufa. Já teďka, jelikož mám strach, aby to video nebylo za zbytečně dlouhé, tak teďka už to tady nebudu spát a nebudu vám ukazovat, jak mám postaveného bufa, ale můžete se těšit do příští videí, určitě mám v plánu vám natočit, jak vypadá takové, takový PVM buf a že už to není taková prostě hračka, která běhá za, za mainem, ale už je to samostatná postava. Přátelé, já doufám, že se mi podařilo zhrnout vše potřebné, uh, doufám, že jsem nic neopomenul. Kdybyste měli jakékoliv dodatky, co jsem, co jsem zapomněl upomenout, tak určitě vás poprosím, ty znalejší hráče, určitě vás poprosím zanechat komentář, po případě, co jsem zapomněl zmínit. Uh, ono ten Razador a ti vyšší bosové už je to fakt trochu těžké, nebo ne že těžké, ale už je to obsahlejší téma, takže i ten content, který se může splést a může tam něco opomenout. Já jelikož streamuju, tak uh, velké díky těm lidem, kteří mě sledují, těm lepším hráčům, ale velké díky všem, kteří mě sledují a sledují mou tvorbu i zde na YouTube. A bez nich bych se nedostal tam, kde se dostám jelikož já jsem se naučil obklopovat se lidmi, kteří ví o víc než já. Ať už ve hře, tak v životě. Tohle z toho by bylo všechno k dnešnímu videu. Já doufám, že jsem zhrnul vše potřebné k Razadrovi a budu se na vás těšit u dalšího videa. Zatím čus.